Deník Moje noviny. Když to vytáhne, tak je to pěkný průser a nikdy vám to nespadne. A jdeme ten tým? Já bych to mluvil. Že my vám chceme ublížit? Ne, mě je to jedno. Já chci být vyšetřován. Ale... To je paní sranda. No takovou srandu já bych si ho vyšel. Hej, to je fotograf. Vy jste mě vyfotil? Ne, takže uvědomujte si jednu zásadní věc. Máš to naopak cigarety. Je mi to jedno. Uklidněte se, pane. Zniš se to. Uklidněte se. Já nechci být vyfocený. Nejste vyfocený, kdo vás nefotil. Fotil. Blesk, blesk. Zaneste si to dokud. Nedělejte si za mě piču. Ne, otočte si cigaro, bo si zapolíte filtr. Ne, já jsem nekuřák, proto si to dávám schválně. No, dobře, no. Abych vysál... Deník Moje noviny.